Ahoj, ahoj, vítejte při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands a Štrál, tentokrát u 151. dílu. Doufám, že jste se dneska měli krásně, stejně tak jako já. Doufám, že jste dneska měli nějaký lahody, já jsem teda dneska toho moc neměl, takže budu muset ještě napravovat. Ale tak, co už, a doufám, že vy máte teda nějaký takový lahody přímo i na cestu, protože jestli ne, tak tady určitě mi budete dělat nějak, teda jestli jo, tak mi tadyhle budete dělat určitě nějaký chutě a tím pádem já tady dozajista si potom taky pro něco zajdu. Takže vítejte všichni a ahoj! Jak pak vám to dneska šlo? Povídejte všichni, kdo jste mi to ještě neříkali. Děkuju moc, Kefo, za přání krásné cesty. Děkuju, ahoj, Michael, budíš vítánek. Pak ty máš dneska, jestli jsem tě ještě nezdravil, ahoj, ahoj. Salámová s chili papričkama pizza, jo. No, tak to si pošmákni. Dobré počvachtání u donátů, děkuju moc. Mám dneska 3 tady čokoládový, kdo to nevíte. Úplně se na ně těším. Krásnou cestu, děkuju moc i tobě, Michael. Zavidím ti donáty, jo jo, já se ti nedivím, Filipe, já mám když tak pak nějaký tadyhle pošlu aspoň na Twitách, protože jsou fakt úplně naprosto jedinečný, co se tak jedinečnosti týče, tak takový jedinečný. Zdravím YouTube, i YouTube zdraví tebe, Filipe, i tebe. Vlastně vás všechny, protože proč by nezdravilo vás všechny, že jo? Byla by to docela škoda. A pánové či dámy žoutubeřané, kdo případně koukáte na žoutubu, doporučuji vám se sem někdy zastavit, rádi vás tady uvidíme, je to docela škoda, pokud koukáte jenom na žoutubu a nechodíte sem takhle za námi taky nikda, protože prostě věci se stávají a je to takový tady, nevím, takový tady příjemnější, než když potom tamhle ani nevím, kdo si tam na to třeba kouknul nebo tak. Je, čokoláda, mňam, jojo, přesně tak, Kefeo, přesně tak. Plně se na ně těším. Taky zdravím YouTube, no YouTube vás zdraví naprosto všechny určitě a my taky zdravíme všechny YouTubeřany. Pojď posílej, jinak umřu na hlad očí. Jojo, takový hlad očí, tak to je docela velká špatná věc, s tím mám nějaký zkušenosti. To takhle chodím už asi rok kolem jedné cukrárny a mají tam tak nádhernou věc nějakou, že jaksi, co se tak věcí týče, tak úplně naprosto nádherný. Naprosto nádherný, jakože úplně si tam někdy musím koupit, taková nějaká čokoládová koule, ale úplně tak strašně vyhlazená, jakože ta se úplně leskne. Úplně nádherná, úplně bych ji ochutnal a nikdy jsem se k ní ještě nedostal, budu někdy muset a pak se s váma podělím, protože ta vypadá fakt nádherně. Aj Vicky, vítej, všichni vítejte, kdo přicházíte, nebo tak nějak, ahoj. Nejsem Filip, nejsi Rendře, tak to je dobře, že nejsi Filip, protože kdyby si byl Filip, tak by si věděl, jak je důležité mít i Filipa. Ale budiš vítán tedy a já si tě omlouvám, protože prostě máš asi stejnou barvu, nebo já nevím, proč jsem zase přečet blbě. Nevím, těžko říci. Být tebou, jdu si objednat taky pizzu. Kdyby tady u nás rozváželi nějakou pizzu rozumnou, tak bych to určitě udělal, ale nevím, jestli se vůbec něco takového tady děje, takže to dělat nebudu. Než ti zavřou, no já myslím, že tady už zavřeli i, abych tomu věřil, jakože tady bych se nedivil ničemu v našem městečku. A to v skutku ničemu. Aha, dneska je den pro pizzu jak stvořený, to věřím, ale dámy a páni, já vám něco povím, víte co já potom mám? Já tady nemám pizzu, já tady mám risotto. Dámy a páni, já mám risotto, úplně se na něj těším, já miluju risotto, takže úplně mám chuť úplně na něj teďko, takže možná, že si ho dám ještě před těma donátama, nebo já nevím, ale to bude lahoda, dneska se tady přežeru úplně jako prasca, jako vždycky, co si budeme povídat. A co je tadyhle to za láže, to se mi nelíbí. Bohužel musím mít vám se praskly stehy na tváři, ne, Adunko, no tak to je nepěkný, to vám nepřeju, tak ať se všechno zadaří, co se dařit má. Tak to pořádně nějak tak dejte dokupy. Tak zatím ahoj. Já jsem ve vaně a popijím čaj, vím, je to divný. Tak já nevím, proč ne. Jestli ti to tak chutná, tak proč taky ne. Dary, tobě děkuji za follow, víte do TK, jaká, ať si ten mi s námi líbí a ahoj, ahoj, jak pak to dneska jde? Mám meloun, je dobrý. Dobrou chuť přeju, normální klasický meloun? Já už jsem třeba strašně dlouho neměl takovej ten žlutej meloun. A docela bych si ho dal, docela bych ho znova uchutnal. Už nevím ani jaký je, jakože vím jaký je, ale nevím no, jakože možná, že bych si asi ani nedal, mě vlastně nejel, když si tak na to vzpomínám. No, tak to jsem zase jednou vymyslel věc, ale tak co už. Dobrou chuť ti přeji, děkuju moc, Kefo, děkuju, dobrou chuť vám všem, jestli si taky něco dáváte. To musíš koupit, nebo si mě přijde, nepřej, fakt, prosím tě, kyso, tak to nevím. Risotto, jojo, risotto, přesně tak, risotto naprosto nejvíc, risotto hype.
Starý účet jsem si smazal, Dary, no teda, tak to je nepěkný, to ani nevím, že jde tady nějak smazat účty. Tak každopádně, jestli to jde, tak vítej s novým účtem. Děkuju vám všem k přání dobré chuti. Smere, kuře s rýží není risotto, je to tak, no, kuře s rýží není risotto. Kuře s rýží minimálně, co se tak věcí týče, tak to rozhodně není, protože my děláme třeba risotto ze slepice. Protože, nevím, bude to možná znít divně, ale je to lepší. Vyzkoušenýma těma metodama různýma, věřte mi, že chutná to mnohem líp. Je to zvláštní, ale je to tak. Mini divák, ne, Filipe, tak to jo, jdu si na něco na zub a pak jsem přihubská i mini divák, mini potkan. Maj potkan, jo, měj se zatím, Filipe, a potom ho pořádně pozdravuj a podrbkej i za mě. Tomu Master, super, děkuji za follow, Tomu Mastře, vítej do TKK, doufám, že tady mi s námi bude líbit, že případně ještě někdy přijdeš a ahoj. Jak pak se máš dneska, jak pak to je? Klasický, no tak to jo, tak takový klasický, tak to je taková klasika, že jo, tak to je super. Klasika nikdy nesklame. K večeři jsem měl rohlíky se šunkou, tak doufám, že byly dobrý. Já třeba jsem dneska rohlík neměl ještě ani jeden, měl jsem jenom nějaký ty, měl jsem ještě nějaký tyhle ty, ještě nějaký, jak se to jmenuje? No ty bláho, jak ono se to jmenuje? Jak ono se to jmenuje, ty bláho? Já si na to normálně nespomenu, já jsem ale rošťák, měl jsem chleby vlastně s romadůrem takhle ke snídani a bylo to naprosto nejlepší. Naprosto nejlepší. Smire, my máme sousedy a ti sousedi mají dceru a malého kluka a oni nám chodí na návštěvu jen kvůli mému morčeti. Prosím tě, Libore, jak je to možný? Kvůli morčeti, jo, no tak ono morče, tak jakože ono je takový pěkný, no tak proč ne? Jinak dneska jsme byli na chalupě a viděl jsem už konečně takový ty malinkatý králíčky, co se nám tam teďko takhle narodili. A jakože jsou fakt parádní. Co vám mám povídat? Kdo znáte takhle králíčky, tak úplně jsem si zase užíval, jak tam jenom tak hupskají a dělají věci. Takže super. Smere, žlutej melun, ten, který nazývám schnělá ponožka. Schnělá ponožka? Jakože proč nazýváš, prosím tě, žlutej melun schnilou ponožkou? Že já nejsem žádný odborník přes schnilý ponožky, ale jakože tak to v skutku je, nebo jakože o co jde? Já nevím teda, myslím, že je trojnásobný odborník, ani čtyřnásobný, jo, ale jakože nevím. To se mi nějak moc úplně nezdá. Kam plaveš? No neplavu nikam, já tady jdu pěšky. Kolik jsi snídal? Snídal jsem někdy tak nějak. V kolik jsem snídal? Víte to někdo? Já si to určitě nepamatuju. Někdy tak kolem 7-8 hodiny, no ale nevím, asi kolem 7 spíš bych řekl. Raní. Žlutej melun, jo takhle, už jsem čet, no. Sakra, musím jít, za chvíli jsem tu, ahoj Hexusy, měj se, pěkný zbytek. Večera, pokud bychom se neviděli, ale pokud se uvidíme, tak zatím ahoj. Ahoj. Kdy se vypravíme na ty čtyřlístky? No těžko říct, Davide, měli bychom někdy co nejdřív, jakože já si myslím, že by to byl dobrý nápad. Směrem to by bylo tak, že jsme si jednou melon koupili v Chorvatsku a chutnalo to jako schnělé ponožky. Titoluidně? No, tak to zní zajímavě. To zní velice zajímavě, tituluidně, nevím vůbec, co znamená. Dozvěděla jsem se, že budu zítra hlídat čivavu. Je, ta hodná čivava. Tak to jo, taky pořádně podrobky za nás, kefeo. Králíčkové jsou nádherní, kavají, přesně tak, to souhlasím, ty jsou naprosto parádní. No ale jen si to pozdě přečet. Jo, takhle, tak to jo. No plaval jsem sem na tadyhle ten kontinent. Vypadá to spíš jako nějaký kontinent, než nějaký ostrov. Pokud je to ostrov, tak je to hodně velký ostrov. Takže tak. Ježišmarja, co se mi tady zase zalážlo? Mě to tady dělá poslední dobou nějaký láže občas. Nevím, jestli už to není taky tím třeba, že mám tady docela dost načteno. Těžko říct. Prostě je to hodno titulu schnělá ponožka. No, a to se vyplatí. Ahoj Smire, copak, Osoměnko, vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, koukám, že nějaký zvláštní smajlík. Co to?
Kudy pak, tudy pak, tudy tudy. Kudy tudy do toho, do Farlands. Já jsem chtěl říct do, jak se to jmenovalo sakra to město, nebo ta vesnice v tom, v tom slunce se, no, kam ona to šla? Kudy tudy do Bavorova, jo, jo, já nevím, co je Bavorov, jestli je to město nebo vesnice, se omlouvám, jestli jste někdo tam poblíž, tak dejte vědět, já to fakt nevím. No, ale tak, co už. Ach jo, mám hlad a to jsem vše snědl. No tak to jo, tak já ti doporučuji sníst toho ještě víc. Ještě víc, víc dobrostí, jakože dobrostí není nikdy dost. Nebo snad jo? Já bych řekl, že ne, dobrosti ty jsou nade vše. Ty jsou v skutku nade vše. Segry kamarádka měla svátek a družinářka řekla, že dokud nedostane bombóny, tak ostatní nebudou přát. Svět je na nějaké výjimky hrozný. Dokud ne... Co jako? Co to je, prosím tě, za nápad zase? Tak to tedy, na to můžu říct jedně dvojtečka O, jakože to je jiná paráda. A jak i všem, kdo teďko přicházíte, ahoj. Víš, že jsme prohráli hokej s USA, no vzhledem k tomu, že jsme tady na streamu fandili celý mistrovství, tak ano, vím to. Ano, ano, kdybych to nevěděl, tak bych byl asi divný sledovatel hokeje. Ahoj zombíku, jak se máš? Jo, tam se nedá dostat zas nikudy asi co, kašlu na to, dá určitě, tam jsou někde jinde nějaký, ne schody, ale spíš dveře, ale to je jedno, no prostě věci. Tak, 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 a takhle. No teda normálně i zlato, takovýho zlata už tady zase mám, já jsem normální zlatobaron a obsidiánobaron a diamantobaron. Takhle to je normální baronský den, baronský stream, teda baronský stream, baronský cestovatelní stream do Farlands, jízda, chůze nebo něco takového. No prosím vás, to jsou milé věci, dobrosti jsou super, ale sladkosti jsou prostě lepší. No, já nevím, já třeba mám radši dobrosti než sladkosti. Jakože tadyhle to mi docela připomíná moje nějaký schodiště, když zapadnu někde s koníkem. Nevím, jestli si děláte taky takovýhle, pokud někde zapadáte občas, ale já teda jo. Ten koník tam a co jako? No, pěkný. Moc pěkný. Za to forever. No, nevím, jestli úplně forever, ale dejme tomu. Ty jsi zlatokopka. Jo, já jsem zlatokopka, vy jste to poznali na mě, co? No jo, no, co se dá dělat? Co se dá dělat? Hold, tak to bývá. Směre tenhle díl pojmenuji Orečkový baron. Nebo smířená zlatokopka? Ne, to asi ne, to je blbost, jo, protože jsme nevykopali ani jedno zlato. Takže to nedává smysl. Takže nevím, nevím, no. Těžko říci. A já nejsem baron přes ty orečka, že já už jsem baron přes ty produkty následný. Spíš přes nějaký ingoty a přes nějaký celkový věci. Nerostnej baron jedině, že bych byl. Kudáček koníček, no to mi povídej for, že jo, ale tak přežil to, že jo, je tam v pořádku, tak někdo ho tam časem vysvobodí. Vemte si, že potom takhle půjdou vesničení třeba takhle někde kolem a hodí mu tam nějaký lano, zachrání ho, on bude spokojený, bude tam spokojeně s nima žít na farmě, bude tam ještě do Twittist a budou tam všichni úplně nejšťastnější, jak můžou být. Jsem zpět, vítej zpět, Filipe, na jinou verzi Orea? Mám tu jinou verzi Orea, co to je? Dobrou chuť přeju. Dobrou chuť, to si pořádně pošmákni, jakože takový Oreo, tak to jsem nikdy neměl, ale může být dobrý. Tak ne zlatokopka, ale zlatonašelka. Zlatonašelka! No tak to je jiný název. Jakože zlatonašelka, tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Hraješ taky něco jiného, například CSGO? Nehraju nic jiného, například CSGO. Já si budu muset udělat novou account na Twitchi, všude a všude jinde, jak to, Osoměnko? Nějaký blbec, který znal moje heslo ke Google účtu, mi ho smazal. Ne, jak je to možný, Osoměnko? A tak proč by si dělala nový heslo, teď to se můžeš stejně nějak přihlásit, ne? Nebo si můžeš vždycky nějak tadyhle to za to zavrátit naspět? Mi neříkej, že to nejde. To se mi nějak nezdá úplně, že by něco takového šlo. To je nějaká pochybnost. Nějak bude muset jít napravit. A jestli ne, tak teda nevím, jako, ale mají to tím pádem docela špatně ošéfovaný. Přijdu, zatím ahoj kiso, ahoj ahoj. Pořádně si inioini, to co jdeš vyváďať. Verze, která se přilepí na magnet. Tak to je jiná paráda.
Nebo jednoduše spawne. Ne, koník se nedespawne. Nevím, jak třeba znáte fungování despawnovacích mechanik, ale normální peaceful mobové se nedespawnují, takže to, nebo možná, že v nějakých případech teoreticky by tam něco možná bylo, nevím. Nebudu říkat, že ne, protože to nevím, jestli tam není nějaká výjimka, ale myslím si, že není. Takže tak. Takže dozajista se nedispone tento kůň. Aha, kudy to máme? Takhle tudy asi, že jo? To by šlo docela. Budeš pořád dopředu? Ano! Waddles! Ty už se tady nějak vyznáš, jak tak na to koukám, Jumbo. Ty už se tady nějak tak vyznáš, to se mi líbí. No, musím změnit e-mail, musím změnit hesla, ale právě na mobilu na Twitchi to nemůžu najít. Aha, tak to je špatný, osuměnko. Železno-drahokamenový baron. To jsou mi jiný názvy. Tak já půjdu, ahoj Davide, zatím se měj a pořádně se vyspí, případně kdyby si šel spát, nebo co jdeš dělat, ahoj. Co kdyby byl 200 díl, jdeme se projíst na koni? Určitě ne. Určitě nebude na koni. Nevím, co na to ty, takový komentář. No, jakože, co se tak koně týče, tak to není úplně vončo, protože bych ho potom ztratil a to nechci, byla by to škoda, mně by to bylo líto. Jsem se dopapal, dobrou chuť. Nebo dobrou chuť, doufám, že chutilo. Co pak jsi dobrého? Tady mi dalo jenom jeden, jestli se nepletu, dva dokonce. O, tak to se vyplatí ovšem. Takže dva, máme dokonce už i tři vlny. To je až nečekané. Takže takto a jezdíme. Ten pocit, když spíš celý den, ten je naprosto nejlepší, Libore. To mám velice rád takový dny. Velice rád. Ty chodíš i trochu doleva nebo doprava. To máš pravdu, Forže, no, to máš pravdu, ale pak se to snažím zase nějak tak vyrovnat, když si uvědomím, že jsem šel nějak tak moc doprava nebo doleva. A nebo se třeba pořád jenom vzdaluju, takže těžko říct, no. Těžko říct, Forže. Konečně vlna, ano, Kefeo, konečně. Jsem taky z toho šťastný. Taky jsem dopapal, opovaž se zeptat, co jsem měl? Já se opovážím, kapře, co jsi měl? Ne, já vím, že jsi měl tu pizzu. Ale jakože, doufám, že byla dobrá, no. Doufám, že fakt chutila pořádně. Teda doufám, že jsi měl tu pizzu, jestli ne, tak jsem to zapomněl. Ten meloun? Jo, ten meloun, ty jsi měl ten meloun, Vicky? No nebyl mě, jo, vlastně jsi měl normální meloun, že já myslel, že jsi měl tam ten žlutej, že jsi dal na naší radu a že jsi ho fakt dal. To by bylo jinak bodré ovšem. Taková bodrost, tak ta se někdy může stát velice modrou, anebo bodrou, anebo nějakou jinou. A nebo nějakou třeba i na fialovělou, nebo třeba nějakou nachovou. To myslíš, taková nachová, to by se vyplatilo. Jak dneska jsem měl úžas, uzený se zelím a knedlíkem, doufám, že to bylo dobrý, Forže. Já to nemusím, já to fakt nemám rád, tadyhle ty věci, takže tak, ale doufám, že to bylo dobrý. Nebo počkej, vlastně to bylo jakože nějak úplně, no, s bramborovým knedlíkem předpokládám, že jo, a možná, že ten knedlík byl plně nejúzeným. Jenom tak typuju, to nemám rád. Jsi takový labužník pic, jo, jasné, kapře. Jasné. Na ten normální. Ne ten normální, jo, já si myslím, no. Mám to, tohle je dokonale smířený baron. Smířený baron, tak jo, tak smířený baron. Baron smířený, baron prášil. Baron, smířený baron by šel. Smířený baron by šel, to se mi líbí. A tamhle ti pánové, ale se mi nelíbí. Takže nemusí se mi taky všechno líbit. Filipe, když tak si to pamatuju, možná, že se tam ještě nějak něco změní, ale zní to jako docela dobrý nápad, takže bychom možná potom mohli i použít. Uvidíme. Fakt nevím. Absolutně mě nenapadá, jestli je to dobrý nápad nebo ne zatím. Zatím mi to přijde jako super, ale ještě uvidíme. Mimochodem, tadyhle to byl oblíbený biom. Simči? Asi nejsem jistý. Ale zrovna když tady není, že jo? Že tady není Rošťanda jedna. Nebo ten, kdo tenhle biom měl rád. Já si nejsem jistý úplně, kdo to byl už. To si v skutku nepamatuju, ale bylo to něčí určitě oblíbený. No to poslat do soukromek zatím nemusíš, Filipe, jenom si to když tak nějak pamatuj. Nebo mi to pošli do soukromek, jestli to nebudeš pamatovat. Když tak děkuju. Ten žlutej mi nechutná, jo.
Takový zvláštní, no. Takový zvláštní, já ho taky až tak moc nemusím, ale je dobrý. Nemusím ho, ale je dobrý. Jakože mám třeba rád žlutý meloun, když je jako zmrzlina. To mi chutná fakt hodně. Huskový knedlík, plátky uzeného a zelíčko. Jo, takhle, Foržo, no tak takhle bych si to dal. To bych si taky dal. Já nemám rád totiž takový ty plněný knedlíky uzeným, který jsou ještě se zelím. To mi strašně nejede. Nevím proč, ale nejede. Vítej nazpět, Eli, ahoj. A zdravím YouTube, vítej nazpět, ahoj, ahoj. A YouTube zdraví tebe. No a co pak máte ještě nějakýho dobrýho k pití? Teďko poslední dobu jsme tadyhle zase začali trošičku probírat pití, tak povídejte. Co pak si dáváte dobrýho? Já tady mám zase, jako vždycky, vodu s bublinkama. Tak jako vždy. Mohl jsem si možná udělat i nějaký čaj, jakože když tak nad tím přemýšlím, tak ten čaj není úplně špatný nápad. Takže asi si pro nějaký ještě potom taky skočím. Nebo pro něco takového teplýho, docela by to chtělo. Kuřecí prsíčka s houskou, tak byly snad dobrý, Eli. Snad ti chutili. Jak budu jen v chatu, OK, Forže, OK. OK, tedy OK, koukej. Smír nebo snad rudej smířený baron? No, to zase bych řekl, že není úplně nejlepší nápad. To spíš ne, Filipe. To bychom, to leda, že bychom tady měli, takhle na cestu tady měli na TS-ku Ráďu. To by potom mohlo být rudej smířený baron, ale jinak to nevidím moc. To se mi jinak moc nezdá. Tu zase, já tu žádné pití nemám, ne, jak je to možný, Vicky, tak si pro nějaký zajdi, nebo nám tam umřeš žízní a to bych nerád, nám tam lekneš ještě. A takový lekání se, tak to není dobrá věc. To potom někdo musí dělat buff taky na to, že jo, a to jako, to není zas tak jednoduchý. To se nezdá, ale je to většinou takový nepříjemný. Já tu nemám nic, no prosím vás, běžte si pro něco. Běžte si pro něco, dáma páni, kdo tam nic nemáte. My máme v českém jazyku referáty o knížkách a ten... A tento pátek jsme měli psát diktát, ale já měl referát na celou hodinu, gratuluju. Takže jsem zachránil třídu, gratuluju, to je krásný, referát o Pán prstenů, Společenstvo prstenů. Tak to je pěkné, gratuluju. To se vyplatí, to tě mají určitě hodně rádi. Jinak doporučuji jen tak úplně mimochodem, když píšete diktát, tak doporučuji se trošičku nějak tak zaměřit na nějakou gramatiku. Jakože máš tam nějaký tyhle ty, máš tam nějaký... Problém, jak jsem tak koukal, jakože znělo to tak chvilkama trošičku nějak tak jakože kostrbatě. Ale jakože tak věci se stávají, no. Ten hnědý biom vypadá jako to, co zbylo na záchodě z té pici. Věř mi, že takhle to fakt nevypadá. A jestli to tak vypadá, tak je to konec. Jestli máš hranatý záchod, tak to nebude úplně nic moc. Byl zkoušený z fyziky a jak to dopadlo? Z češtiny asi ne, předpokládám, co? Jenom tak mimochodem, Vicky. To dopadlo, no, povídej. A z čeho jsi byl zkoušenej, nebo něco nám pověz pěkného k tomu ještě. Směre, tak mám tu mini diváka, stejskalo se mu po vás. No, nám po něm taky, rozhodně, minimálně mě teda. Pošlu na Twitter jeho fotku, mimo mříž, jo, to budeš hodnej. To budeš hodný, Filipe. Vyku, no, tak to jde, to je pěkný. Gratuluju. No nevím, jak se... Cože? Jak se mije zvíře, tak to vypadat nemá, dafuk. Ne, z čeho ne, no, vypadá to tak. Tak ač z toho třeba nejsi zkoušený, tak taky doporučuju se občas nějak něco naučit. Protože nějaký takový základní, tyhle ty základní věcičky. No to potom vypadá líp, když to napíšeš správně. Neříkám, že já všechno třeba takhle umím, ale některé věci jsou trošičku takový očervoucí. O, Bowlboji, jenom 4 hodiny, jo, no teda, to už není zas tak moc. To bys mohl dneska ještě dát. Že minimálně takhle cestu máš ještě hodinu. A jakože, no, nevím, jestli tady budu tak dlouho, ale možná, že jo. Možná, že to budu i díl. Se mnou se kouká můj oblíbený poník, posílá pozdrav z Moravy. Je, taky posíláme pozdrav, Eli, taky. Oblíbený poník, teda. A jak se jmenuje? Aha, hech, já teď dostal ze závěrečného diktátu za 2, gratuluju.
ten pocit nepokazit, a co jako, ten pocit nepokazit slohovku a test budu mít za dva na vízo. Tak slohovku pokazit, to je škoda, že jo, to snad zvládneš. Budu ti držet palce. Včera jsem ten hokej nedával, a co jako tohle to bylo? Jakože co jako? Hvězdička, tak, no chápu. Chápu, tak to víš holt, no věci. Věci se tak jakože stávají. Svým ahoj, tak se měj Riky, zatím, ahoj. Dobrou noc případně. A Arnoušku, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj. Jak pak to dneska jde? Prověrku o Karlu čtvrtým za jedna s hvězdičkou, jo. No teda, tak to zní velice, velice tak jakože dobře. Víte zpět a osoměnko, všechno změněno, všechno v accountu v poho. No, tak to je dobře, jestli už to máš všechno pořádku, tak je to super. Zas i tobě Dary.cz, i tobě, vítej, jak pak se máš, jak pak ses dneska měl, jak pak ses vyspal. Případně co pak jsi měl dobrého kýdlu nám pověz, nebo nějakou jinou věc. Nebo nám nepovídej nic, to už záleží na tobě. To jinak nešlo na ten hokej, no. Tak já nevím, no, mě to třeba jinak šlo na ten hokej, ale tak já nevím. Co už, věci se holt stávají. Mám se dobrý den, daří se též dobře. No prosím vás, dámy a páni, co jste to dneska pozřeli za antičeskou tuhletu kaši? Jakože též napsat seš? Už je docela umění, jako. Arnoušku, i ty rošťáku jeden. Co já to tady zase vyvádím? Takhle to dopadá, když se drbu a když zrovna držím myš jenom jednou rukou. Teda myš. Jenom, když jdu jenom jednou rukou a to tou, kterou zrovna jdu. A když nedržím myš. Jo, děkuju, Filipe, děkuju. Nevím, jestli jsi mi to poslal teďko nebo kdy, ale teď jsem si toho teprve všiml, jsem ale spodělal zase jednou. Chci něco dát zatím, ahoj, zatím, bulboji, ahoj. Dobré, ty ignore, jo, to jsem já, Eli, to jsem já. Jmenuje se Barakuja a je to kobylka, aha, tak to jo, to je super. Barakuja, jo, no teda, tak to je pěkný jméno, Barakuja. Podle čeho to vzniklo, nebo co to znamená, nebo z jakého je to jazyka? Jakože podle čeho to je, mě docela zajímalo teda, to zní tak nějak jakože barakuja. Znám marakuju, ale to je ovoce, že jo, to asi nebude s tím mít moc společného. Chcem se dát dobrou chuť bulboji, pořádně si sežím nějakou dobrost a zatím ahoj, ahoj. Dobrou chuť. Nemáš v plánu si na neděli zahrát Wingcraft s fanoušky? V neděli mi skončí zákaz na noťas. Tak to jo, já nevím, jestli budu vůbec na vinu teďko nějak, ale snad se tam někdy taky dostanu v blízké době, no. Ale teďko hned nevím kdy, těžko říct. Každopádně pokud co se týče věcí, bych tam někdy mohl být, ale nevím, no, těžko říct. Uvidíme. Tohle to záleží zase na tom, že asi bychom tam šli někdy s panem Malchym, protože já samotný bych tam asi nešel, takže tak, no, uvidíme. Fakt nevím, těžko říct. Znáš barakudu? Barakudu znám? To je nějakým jazykem barakuda? Barakuda sam a Apoleon. Tak to jo. Tak to je pěkné. My máme domluvený, no je to tak? Ale na kdy se domluvíme? Máme ho zcela domluvený, ale nevíme ještě na kdy, nebo jo? Nebo se pletu a jsem jenom spoďar a mám totálně děravou paměť, což mám. To je docela dost dobře možný. Mě zase tak nepřekvapilo. Tak a tak. A jezdíme. Máš nebo měl jsi nějaké domácí zvíře? Mám tady zrovna teďko, nemám. Dobře, nemám. Ale někde se tady podobně potuluje kocourek. A někde na chalupě je s rodičema teďko pejsek ještě, takže tak. Byl by si tam se mnou, no to já nevím, to těžko říci, jestli bys tam taky byl. To těžko říci. Záleží, jak bysme tam jeli. Jakým způsobem, že jo, jaký bysme měli levely a tak. Takže nevím. Jak tam se vypadá naprosto úžasně. Takhle tyhle ty
tulipány, jak se to jmenuje. No, slunečnice. Ještě by tadyhle měly být nějaký kytičkový biomy a bylo by to úplně super. Jsem zpátky, vítej zpátky, Hexusy, vítej. Jak pak se směl mezi tím, co jsme se neviděli? Se jmenuje Pejsek a Kocourek. Pejsek je Fanda a Kocourek je Moureček. Apollon je tažný hřebec, plemeni šírský kůň. Oh, no teda, takže tažný jo. No tak to jo. A je tam na něco používáno, jakože jako na nějaký tahání, nebo jenom tak, že je to prostě tato plemeno a prostě tak je. Ach jo, proč existuje depka? Jsem myslela, že mi zlepšíte náladu, no snad jo, osuměnko. Já nevím, no těžko říct, proč existuje, tak ji zakážeme. Tak ji zakážeme, takhle ji normálně vem, takhle ji vytahej za uši a pořádně ji takhle vystrč někam, já nevím, někam třeba ze dveří a přiskřípni. Ona potom zmizí, určitě. A nebo ne, taky to už záleží. Ale já bych to udělal, jakože myslím, že by to stálo za to. Že to je žoviální věc, takže tak. Dá se říct, že jsi měl i domácí zvířátko slepičku. No dá se to tak říct předtím, než jsi strčil do risota. No tadle to nebylo zrovna domácí zvířátko. Tam to byla domácí zvířátko z mrazáku z Kauflandu. Ale máme i jakože slepičky na chalupě. Máme i králíčky a takhle, že jo, ale tak to je prostě, to nemáme na to. To nemáme jakože domácí zvířátko. Máme prostě hospodářský zvířátko. Mám osmáka jménem Matěj, osmáčci jsou geniální. Osmáčci jsou naprosto geniální zvířátka, to jo. Se mi taky líbí. Ouha, co to tady vidím? Co to tady vidí, oko mé modravé, co se mi tady zase stává za věci? Jo, vždycky každý den brzo ráno ho zapřáhnem do kočáru a jedem do města. Fakt, i ne. Jestli jezdí takhle do města, tak to je geniální. To bych taky dělal. To musí být super. To je úplně krásný, tyjo, to je super. Tak to se mi líbí teda, že to takhle máte i využitý. To je super, fakt že jo. Ne, chce se mi hrát CSGO, no tak hraj CSGO, jestli ti chce hrát CSGO. Pokud se ti do toho chce, tak co tomu brání? Tak, takhle a... Počkejte, ale já tady nemůžu teď číst moc komentáře, abych se tady zabil. Každý den brzy ráno... Jo, takhle, už jsem čet. Zapnu to, podívám se na Twitch a uvidím tebe. A už se mi CSGO nechce. Aj, tak to jo, to je krásný, ale od sebe. Ale jakože já nevím, tak když na to máš chuť, tak si zahraj, však jako já nevím, no. Takový proč ne, jako bych řekl. Ují, a to se vyplatí. Smere, že jsi mě adoptuješ. No, tyjo, tak jakože těžko říct, osuměnko. Těžko říct, budeme se muset zeptat ještě uhličky. Ale ta tady předpokládám teďko asi zrovna není, takže nevím, no. Těžko říci. Rodníku CZ, děkuji za flow, vítej do TKK, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, vítej, jak pak to dneska jde? Auaj, tadyhle to bolelo. Tadyhle to ovšem bolelo, dámy a páni, nebylo to úplně příjemný, co vám mám povídat, nebylo to nic moc. C8, to je taková, já nevím, jak ti to, taková myška, no dejme tomu. Taková pěkná myška. Nevím, zkusit to vygooglit, nedokážu ti to takhle popsat, prostě, vím. Taková myšácká veverka, nevím, něco takového, prostě něco mezi tím. Hlavně dost sportovní, on pořád běhá v kolečku a pak se napije a asi dalších 5 hodin a dál běhá, no to je geniál. To je geniál ten pán. Jo a vozíme lidi za 15 korun, ne, to je geniální Eli. To je super, fakt že jo, to se mi líbí. Pitíčko, ahoj, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj, vítej. Mám Andulku, jmenuje se Pepík. Jo, tak to je super. My jsme měli taky Andulku a taky se jmenoval Pepík. Myslím si, že to je takový docela to, že to je pěkný jméno pro Andulku, takový normální, že jo. Aha, něco jako černá myš.
Všichni moji kámoši si mysleli, že je to myš. No, tak já nevím, no. Zas tak úplně jako myš to nevypadá, že jo? To se nedá zas tak říct jako myš. Ale nevím, no, prostě tak. Dneska jsme vytopili potkana. Jak jako vytopili potkana? Co jako? Dvojtečka, o! Nějak, ahoj pítičko Gamesy, jestli jsem tě ještě nezdravil. Vítej, ahoj, ahoj. Jak pak to jde dneska? Tu moji si nedočetl, já se omlouvám kapře. Osmák, nechce se mi na mobilu přepínat na Google. Jaj, žovial. Jelikož bych přišel o podstatnou část streamu. Jasné, jasné, taky mi to mohlo dojít, že to... No, pardon, taky bych měl dočítat občas. Nevím, nedokážu ti to popsat. Prostě takový něco mezi myšičkou, něco mezi veverkou, takový pěkný prostě zvířátko. A sprak tu nebyl, ještě ne, Lambo. Tak pište, nejde zvuk. Jo, jo, když tak někdo napište, prosím vás, že tady ještě sprach nebyl. Aha, hraješ lolko? Nehraju lolko vůbec. Ahoj, ahoj Fitgere, vítej, jak pak ty si máš dneska, jak pak to jde? Ahoj, ahoj. Doufám, že nějak tak lépej. Mám tři králíky, hrdina, Bertík, Terinka a k tomu jednoho křečka, Terinečku a psa Arleje. Arleje, jo, to je jiný jméno. To vypadá docela tak nějak jakože zajímavě. Vítej naspět, Bajde, tak doufám, že jste vybrali něco pěkného, jakože doufám, že to za to stojí. Já myslím, že docela jako by to za to i stálo. Takový nějaký pěkný nábytek, ten se vždycky může vyplatit. Já jsem zpět, vítej zpět, Bulboji. Proč nějak strašně bolí hlava? Já nevím, ale mám taky dneska nějaký hlava bol. Rodníku CZ, tobě děkuji za flow, jsem tě ještě nevítal. Ahoj, vítej do TKK, ať si líbí. Normálně jsme do díry nalijovali vodu a on vyskočil z díry. Tak to dvojtečka O. A potom můj takto mu dal s lopatku po hlavě. A jaj. To zní, jako by ho to docela i mohlo bolet. No tak. Tak potkan už asi prdí do hlíny, bych tak typoval. Takže počkejte, počkejte, jak já to tady vemu? Já to vemu asi normálně takhle po vodě, protože proč ne? Tam se stejně bude nám končit, tak je to jedno. Barakuda je březí, tak to jo. No, tak to je pěkné. Byl by jako celý poslední měsíc, tak to je velký špatný Fitgare, to by se mělo zlepšit. Budu držet palce. Moc není zač. Máš v pozadí zapnutý plug DJ? Ne, mám v pozadí zapnutýho Adriana. Akorát mě o 5 cm kratší ocas. Jednou nám utekla, když ho máma chytila za ocas, tak si ho slíknul. Ne, velký špatný. Chudák malej. Chudák malej, tam pojedeme asi podél pobřeží. Bude to podle mě tak nějak nejlepší. Tak, mám vyřízené i další záležitosti, no normálně já tady zvládám takových věcí dohromady, to se mi nevyplácí. Normálně akorát nedokážu ještě pořád mluvit, když něco píšu mimo stream. A ano, jsem já to ale rošťák, psal jsem něco mimo stream. Měl bych se stydět. Ano, ano. Ahoj Gamer 3, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj, budiš vítán. Jak pak to dneska jde? Rád ti zase vidím jednou. Ahoj Lemi, vítej, jak pak to dneska jde, jak pak se ti daří, ahoj, vítej, vítej. Jak pak ty se dneska měl? Já bych to rád změnil, ale bohužel nemůžu, tak jasně, no, věci se stávají. Strašně mě štve, že teď dlouho s vámi nebudu moc hrát, no, tak věci se stávají, Fitgare, věci se stávají, bohužel. Přednější je vždycky reálný život, že jo, to si budeme povídat. Se proběhnout, protože je venku příjemně, nebudu tam dlouho, tak mě tu do půl hoďky máte. Jasné, Lis, tak jo, tak zatím ahoj, pořádně si tam užij. Vítej zpět, miláčku, ahoj. Smire, jsem tu zas, vítej naspět, koudmene. Teď jsem hrál totiž Bed Wars a zas hackři dali vždy jednu ráno a bylo po mně, ne, tak to je pěkný, no. Taky měli anti-knockback, to je nejhorší ten anti-knockback, ty mě docela štvou. Protože já takhle vždycky jsem hrál na Hypixelu. Mimochodem, nečekal jsem, že se to rozbije, čekal jsem, že to budu muset ještě takhle nějak dojíždět. A
Vždycky prostě jsem tam do nich střelil takhle nějakýma kůlema, že oni tam stojí furt, střelím do nich nějakým nesmyslem, nebo ne, bouchnu do nich nesmyslem s tím, že jo, jak se to jmenuje, s tím knockbackem 10 a prostě stojí dál na pána, protože proč ne. Konečně pátek, hurá, no to teda Hexusy. To teda Hexusy, všechno nejlepší všem lidičkám, který mají dneska svátek, protože máte určitě, spousta z vás má určitě svátek, takže všechno nejlepší nám všem. Nám všem. Mirku, už to máš svůj holku, tak se můžu zeptat, adoptujete si mě? Uhličko? Máme tady nějaký dotaz o adopci. Měli bychom to nějakým způsobem vyřešit, tak prý budu ještě na chvilku odejít, ano, i ty jedna. I ty jedna teda. Takhle jen takhle přijdeš a už zase odejdeš, jo. No teda, to jsou mi ale věci. To jsou mi ale věci. No tak zatím ahoj. Tak no, ono nejde o to, že se mi dodrbal celý komp. Ono jde o to, že se mi dodrbal celý komp. A to jsem před 3 týdnama kupoval komponenty za 15 tisíc, takže jsem na suchu. Teďkovi dlužím 5 a musím vydělávat. No to není nic pěkného moc, vidě, no. To ti nepřeju. Tak to nějak zvládni, no. A zase se mi tadyhle takhle nějak dosprintovalo. To je tak, když nedržím sprintovací tlačítko. No jo, měl bych se taky nějak tak dát do tohleto, dát do sprintování. Stálo by to za to. Nebo včera jsem byl na lobby a tam někdo jsem hacker a lítal tam. Já jsem ho fotil a pak jsem napsal gratuluji ti k banu. No však. Však, jako co víc si o tom nějak tak myslet. A ban dostal, no, to je dobře. Dobře mu tak, jako když si myslí, že může všechno, tak je dobrý mu ukázat, že to není úplně tak, jakože pravda. Tamhle máme nějaký tenhle, ten nějaký desert templář. Jakože myslíte, že tam budou servírovat nějaký pořádný deserty? Jakože třeba nějaký, já nevím, třeba nějaký koš? Nějaký třeba ovocný koš bych si dal. Další, měl jsem jenom jeden, totiž bylo to málo. Jakože rád bych si dal víc než jeden, ten jeden je fakt jakože nic moc. Ale tak co už. Lepčiší jak nic, že jo, co si budeme nalhávat. Nejvíc mrzí, že jsem Vizovi sliboval, že budu poctivě to. No, tak to víš, no, bohužel věci se stávají. Bohužel věci se stávají, Fide. Jak říkám. Tak to zkrátka chodí, no. Aha, a tadyhle to dáme takto. A takto. A takto, no jo, to je jiná paráda. Směre, zrovna jsem potkana fotil a po cestě ti ho dám na Twitter, to budu rád, Filipe, pak mi pošli když tak i ten, i nějaký odkaz, jestli by to šlo, abych tam nemusel hledat, děkuji. Byl si sice v blbým světle, ale musel papkat, jinak byl jak motorová myš, no jasný. Jasný, to si dovedu představit, takový motorový myši, tak ty se můžou vyplatit i nevyplatit. A nedal se vyfotit, jo, to chápu. To chápu. Rošťák jeden, ale na té fotce vypadá baculatě, ale byl to jen smrsklej, jinak když je natáhle, tak je dvojnásobnej. OK tedy. Takže tudy jdeme, jo? Tak pojíťmeš. Pojíťmeš, běžmeš. To je 21.10, přijde mi to jako 19.30 při tomto světle. Já nevím, já mám třeba zataženo, takže já už mám teda nesvětlo. A to už máme jako zase v půlku cesty za sebou, jo. To mi neříkejte ani ze srandy, dáme páni, to jakože zase nějak uteklo jinak. To zase jakože jinak uteklo teda. Takovýhle utíkání času? Toto teče. Měli bychom možná zařídit hledání ztraceného času. Sledovali jste to někdo mimochodem? Já to viděl asi jednou nebo dvakrát a nějak mě to úplně nebavilo teda. Nějak mi to přišlo takový hodně divný ten pořad.
Bubu, i tebe, Lanulu, budíš vítánek, pak to jde dneska, váš oblíbený Lanulu je tady, no to tedy, tak budíš vítán, ahoj, ahoj, jak pak se směl dneska, jak pak se ti dařilo, ahoj, ahoj, vítej. My si jdu spát, stávám ve tři na brigádu, ne, to je nepěkné, to ti nepřeju úplně. No tak, mnoho zdaru a ahoj, ahoj. Tady na Moravě je teprve 21:10. No, vidíš to, tak to víš, líto víš, já třeba tadyhle mám takový nějaký pochybně posunutý, tyhle ty posunutý hodiny, takže tak. Ano, pozdravoval jsem Lanulu hned v tu chvíli, jak mi to přišlo, protože mi tady zavrnělo a tím pádem jsem věděl, že někdo něco píše a tím pádem jsem rovnou pozdravoval, takže je to tak. Je to směreno, tak to je dobře, když to jde, tak to je super. Takový chození, tak to se vždycky vyplatí, třeba já teďko zrovna chodím, takže teďko zrovna to taky jde. Takže tak. Lek Ardnoušku, lek i tobě. Tak ty ses nám taky vrátil, jo? No i ty jeden roštěnče. Takovejhle návrat teda. Návrat ku kořenům asi, nebo já nevím, co toto. Já nevím už. Smire, Lanolů? Copak, povídej. Povídej pohádku o jednom lanuluátku. A vesnička, to se vyplatí. Nehubneš náhodou, když takhle běžíš? Ne, já nehubnu, určitě ne, tomu nemůžeme věřit. Já tady takhle po cestě rovnou i jim sice jenom ty mouchy, které mi takhle lítají do pusy, ale pořád je to nějaký jídlo. Pořád je to zdroj bílkovin, takže lepší jak nic. Je tady někde nějaká studeň? Respektive kde je teda, spíš bych se měl asi zeptat. Tak, dej vodičku, děkuju. Pěkně, studánko. A pomé. A tady nic, jo, no tak to jsou mi teda věci. To teda není nic úplně jakože moc. Tak už jsem prej znovu tady a snad na déle, no tak snad jo, uhličko, snad jo, tak budíš vítána, ahoj. Čau, dneska se mi tím úplňkem a včerejším streamem chce hrozně moc spát. On je úplněk? Je, no tak to proto mám takovou chuť na něco pořád. Nebo snad na někoho? Těžko říci. Každopádně to jo, no, to je potom jasný, to už dává smysl teda, to děkuju za info. Tak to budu dneska asi toho hodně jíst, jak tak na to koukám. No co už, věci se stávají. Takže kdybych nepřišla k dobrou noc, dobrou noc, Simčo, krásné si pipinky a dobrou chuť, ahoj. Dobrou. Smire, nebo nenávidím, když někdo napíše, kdo dá skipe. No, to jsou takový ty pochybné otázky, no, takový ty pochybnopánové. Co naděláme, že jo, prostě tak to chodí. Tak to hold chodí, zítra je úplněk, aha, tak to jo, tak dneska ještě nebudu tolik žrát. Tak to ještě necháme na zítřek. Ale zítra sežeru zbytek toho risota, to je stejně jasný. Nebo možná sežeru ještě dneska, do zásoby radši. Píchla jsem si do prstu a teče mi červená, ne, a co, jako uhličko. I ty jedna, co zase vyváděla, ty jedna šikulko naše. No, tedy. To tedy. To tedy uhličko, no. Hold věci se stávají, vědci vstávají a vědec čata se rodí. Těžko říct. Matěj tě zdraví, děkuju moc, já taky zdravím Matěj, ahoj Matěj. Smire Falcony možná přijde za půl hodiny, o, tak to by bylo pěkný. Zatím ahoj Simčo, ahoj. Říká se, že po úplníku se mění počasí. Jo, no, mohlo by být nějak pěkně, jakože teďko bylo nějak tak divně, takže nevím. Divný. Regen Mantel, děkuji za follow, vítej do TKJK, doufám, že si tady mezi námi bude líbit a že ještě někdy přijdeš, ahoj. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, vítej. Jednou kopnul do postele a musel jsem si ten palec zavázat, protože to z něj teklo jako z vodopádu. No to je pěkný, Lanu, to bych nechtěl. To se mi třeba nikdy nepovedlo tolikle se kopnout do palce, ale to muselo být jakože docela nářez, no. To muselo být docela dost nářez. Aha, já otvírala jehlu k barvě do tiskárny a ona mi zajela do prstu, ale je dobrá. A co jako uhličko? I ty jedna. I ty dvě normálně, i ty dvě uhličky.
Je dobrá, já nevím, jakože já nejsem žádný odborník, ale nejsou náhodou barvy k tiskárně jedovatý, já bych to radši nejedl teda. Jestli říkáš, že je dobrá, jako nevím, nevím, ale asi to nebude úplně jakože nějaký košír. Jo, ráno jsem se dívala ve škole, nejdřív s Terkou, pak s Petrem. O, to je super. To je super, Simčo. Slyšel jsem něco takového, no, že jste tam byli ve vícero, což je super. Zdraví tě můj osmák Matěj. O, tak on se jmenuje Matěj. No tak ahoj Matěj. Ahoj, pořádně podrbkej za mě. Směre, ne, překlik, já si tu zprávu za spotkanem pro... Což je to? Pročítal zpětně a omylem jsem to odeslal. Tak v pohodě, věci se stávají. Věci se stávají nějak tak, jakože já jsem zvyklý, že tadyhle občas někdo napíše nějakou věc, kterou třeba úplně nepochopím, takže vůbec to neřeš, prostě věci. Prostě věci. Tamhle je nějaký vysoký kaktus, to se mi nějak nechce zdát. Jakože to vypadá na minimálně na pět. Zlato krev je dobrá ty barvu. Aha, no tak já nevím. Tak to potom vysvětluje vícero věcí. Jakože tohle to vypadá možná i na šest. Počkejte. No jasně, to je další šestiblokový. Co to je? Jak to, že se tady vzal šestiblokový kaktus? Jakože další? Jak je to možný? To se prostě nestává. Dámy a páni, kde se to tady v něm bere? Takhle. A mám jít tudy. Fajn, dese. Zavít mamku, nenajdu jenom procvičit nervy. No tak to dvojtečka o osuměnko. Tento týden je nějaký úrazový. Že jo, kefeo, úplně strašně moc? Já souhlasím. Nebo taky, když jsem si koupil Origo, tak jsem se hned registroval na Vare serverech kvůli varezákům a naštěstí některý, co jsem zase proved. A naštěstí některý servery mají to zajištění, že když máš Origo a někdo se za tebe chce registrovat, takže můžeš odregistrovat. To je super, to se vyplatí, no, taky jsem je za chvíli už slyšel. Moje sestra je šikulka, fakt? Jo, to rozhodně lanu, to dozajistá, v skutku. Já jsem na Twitch jeden boží screen s The Wolfem and Gus. OK, pak se podívám. Já jednou na chatě jsem se jen tak skákal, jsem jen tak skákal ze schodů, no byl tam rezavý hřebík. A já ho neviděl a já hups na ten žebřík. Na žebřík? Ne, a co jako? Jsem se ne, Eli, já se omlouvám. Omluvuju se. Já mám místo papu. Ne. A co jako? A co jako? Já už jdu pinkat, tak se krásně vypinkej, bulboji. Dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a zítra to dáš určitě. Zítra bychom mohli. Tak dobrou noc, dobrou chuť. Ahoj, ahoj, dobrou. Tahle mapa má zázraky, že jo, Kefio? Tohle to je zcela zázračná mapa. Vybrali jsme si krásný sít. Náhodnej, tuším, že byl, ani si nejsem jistý, myslím si, že jo. Takže paráda. Díru do země. Díru do země? Ráj, tak to bych nechtěl. To bych nechtěl. Hřebík neumím psát, tak to jo. Tak to jo. To potom je jasná. To bych nechtěl, no, na hřebík takhle spadnout. Proto třeba nedělám kraviny většinou. Stačí, co se stane, když za to nemůžete, natož ještě dělat kopičiny. Nevím, nevím teda. Většinou to asi není úplně mončo. Ej, už to neteče, gratuluju, uhličko, gratuluju. Jo, dával si náhodný sít, tak to je dobře, Foržo, to je dobře, no. Tak v tom případě máme o to větší štěstí, že je takovejhle dobrý. No, přinesli jste mi štěstí, no, co si budeme povídat. Skočím si pro mléko. Dobrou žízeň, Lanulu, dobrou žízeň, pořádně si pošmákni. Jakoby, no není zač, uhličko, není vůbec zač, nebo je? Co já bych řekl, že spíš ne. Jsi nestreamer, nejsem, jsem nestreamer, prosím tě. Všichni nějaký vety bylo, děkuji moc, Lopioku, jinak, děkuji, já jsem to pochopil, ale dvojtečka o, děkuji, děkuji. Já jsem šlápla na plot a hřebík projel chodidlem. Ne, to ne, kefio. Děláme nový plot? No, jakože teďko někdy, jo. Ne, kefio. Ne, jakože celý? Ne, to mi neříkej ani ze srandy, bože. To je strašný, bych nechtěl, jako, ne. Fuj, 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 fuj. Proto jsem chtěl vědět, aby si zjistil, jaký to je sít. Jaj, tak to jo, fržo. Vidíš, to jsem třeba nevěděl. Tak třeba na konci to zjistíme.
Těžko říct. A ještě teďko mi to přijde zbytečný. Ještě byste mě tady takhle stolkovali, i vy jedni. A pak byste mi mohli říct, že tamhle za rohem bude diamant ve výšce 146. A já ho teďko minu, protože půjdu víc doprava tadyhle k té vesničce. Ano, tak to v skutku bude. Směre, no, mě doktorka říkala, že mám v sobě jen 3/4 krve. Ty bláho. Eli, já jeden. To byla jiná paráda, jakože to, tak jsme se trochu proletěli. Já bych řekl, že tamhle bychom měli tenhle ten díl pojmenovat Smír letcem. Nebo letecký den to pojmenujmeš. Letecký den. Kdo mi to může napsat? Eli, napiš mi prostě do soukromky, že tamhle se to pojmenujeme letecký den. 3/4 krve, jak je to možný, Eli, že máš takhle málo? Veš, Tropicraft nehraju, ne. Ani jsem ho nikdy nehrál, akorát jsem sledoval nějaký ten, nějaký úplně před stolety, nějaký let's pláže z toho. Jak to on skočil? Ne asi. Ne asi, Foržo. No prostě na pána. Aha. No bolí to trochu vyčistit a dobrý, no. Jakože... Ale nic moc asi příjemného, extra kefeho bych tak typoval. Děkuju moc, Eli, děkuju. Hotovo, děkuju, děkuju. Já nedělám kraviny a jednou jsem omylem spadl na koleno a přes kalhoty jsem rozdrtil kolem kámen. No to si říkal vlastně, to je strašný, no Filipe. To je otřesný, jakože, co ti mám na to povídat. Takový parkourista, ne asi. Parkour na pána docela. Jakože tohle to bylo jiný, no. Běží, běží a hop do propasti. To je ono právě, že já takhle vůbec nevidím, co je přede mnou, když tu chat zrovna. To je ten problém. Že prostě mám takhle tu obrazovku tak daleko, že já fakt vůbec nevím, co se tady potom děje. Jakože vím to nějak tak úplně vzdáleně, ale fakt moc ne. Že spíš vůbec než moc. Ahoj tě, Honey, vítej, ty o tebe už jsme taky neviděli 100 let. Neslyšíš mě? No ne, vidím jen chat. Tak pozdravte prosím vás za mě Honeyho a napište mu, že ať si dá něco dobrýho k jídlu. Že mu to doporučuju. Nemím plavat ve vodopádu. Ne, Kefeo? Prosím tě. Nesmíš plavat takhle na kraji. Když plaveš na kraji, tak ono tě to odstrkává potom, tam nahoře. Smire, no šikovnosti se pozná a taky tvrdé kosti. No to teda Filipence je pravda. To je fakt. Ale jakože uznejte, že tam to byl jiný skok. Jakože člověk, kdyby tam nebyla ta voda, tak si myslím, že bylo po mně. Abych pravdu řekl, teda jakože fakt jo. Děkuju, Lanu, děkuju. Desátého šestý do kina, co tam budou dávat jinak? Tam budou dávat něco o tom Vovku, vlastně jsem čet, že jo? Jestli se nepletu, co se tak jako pletení jehlicema týče. Tak já tuším, že to by tam mohlo být. Tak to jo, tak na to já bych teda třeba asi úplně nešel, to by mi asi nic moc neřeklo. Tady není, tamhle je studánka, dobrý. Tak, super. Smire je to, když tvé mamka chybí 7 hodin a pak přijde domů, musí péct 2 dorty. Plus to jsem s ní chtěl popovídat. No, dvojtečka o, Libore. Dvojtečka o. Nějaký láže tady. Za to můžou ty erekce na slunci, to je jasný. To je jasný, uhličko, no. Aha, Smirek víc, když jsem měl, což je to? Když jsem říkal, počkej, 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 já tady nějak slezu, radši ať jsem v pohodě a pak to přečtu. Tak, říkal jsem tu dvě mé největší zranění. Jedno byl ten kámen a dneska jsem říkal druhé. Cože to, Filipe, dneska jsi říkal druhé, tak to nevím. Typni si, nebo neříkal jsem druhé, typni si, co to bylo. Vůbec nevím, Filipe, nemám vůbec ponětí. Ani si nechci typovat, jakože já moc zranění nemusím, takže nevím, nechci si fakt typovat asi radši. Ano, směre Vovko, no, tak to by nebylo pro mě úplně. To bych nevěděl vůbec, o co jde, že jo, to by bylo na prd.
Smiradem, nebo jsem si taky našel nějaký server, není český ani anglický, prostě nějaký nevím, ale ojšu tam pofiderní, píšu tam pofiderním jazykem, ale ten server je 1.7, od 1.7 do 1.9, to je divný, to nechápu, jak to udělali. A mají tam super minihry a hlavní je, že tam mají silný anti-cheat, tak to je super, to se vyplatí. Smrt četl tweet? No je to možné, je to možné, Elnolu. To už jsou zase erekce na slunci, no možné to je, nebo možná na tom, možná, že jsou tentokrát na měsíci, jeden nikdy neví. Během hodiny si plete slovíčka typu eroze s erekcí. A to se vyplatí. Hello, it's me, vítej odehnalíčku, ahoj, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj. Vítej. Co se řeší, ať jsem v obraze, no neřeší se nic moc, řeší se tak nějak, že všechno možný dohromady. Tak jakože nějak tak všechno možný dohromady, takže tak. Že žádný extra ultra téma tady asi není teďko nahozeno. Nebo aspoň o tom nevím. Lítající lampa. Protože to se vždycky vyplatí. Jinak jdu správně? Ano, jdu správně, super. Jsi ve třech letech? No, tak jo, měl jsem rozseklou hlavu, no, to bych nechtěl ve třech letech mít rozseklou hlavu. To asi není nic moc. Že existuje něco mezi Minecraftem a realitou, říká se tomu kokain. Jaj? Tak to jo teda, no. Já taky ne, ale podle ukázek to bude perfektní film. Aha, tak to jo. Tak si ho užijte, kdo na něj půjdete případně. Hey, UX Foundation, how are you today? Welcome. Welcome again. Smire, tak to jsem hlavou narazil prostě joulou hlavou. Zaběhu jsem na hrazdu. Ne. Ohnul, že je nepoužitelná, ale počkej, to si říkal. Přišel jsem o více než půl obočí a řekněme pak jsem podjel pod tu hrazdu na žíněnku a menší otřes mozku. No krásný, Filipe, krásný, já ti negratuluju. To se nevyplatí. Jste horny astronaut, ne asi odehnalíčku, ne asi. To se vyplatí, to je žoviální taky. Tady zas být, jen zpětka přeje, ahoj. Tak jo, jsme rádu na to CSGO, za hodinku jsem zpět, ahoj Libore, zatím, hodně štěstí přeju. To se mi nelíbí, tohle to tak nemělo úplně jakože spadnout tady, ta voda, no co už. Na ní nepůjdu, já si počkám, až to bude na netu, no tak to chápu. Jajajajajaj. Co tohle to zase bylo za. Představte si, kdybych tady bouchnul, to by byla jiná paráda. Vlastně nebyla by to vůbec žádná paráda, spíš naopak. No, ale tak co už. Tak co už. Představte si, že opakujete látku eroze a najednou ze zadních hlavicí slyšíte otázku, co jsme minule brali, uslyšíte erekce, no. Tak to se tak jako může stát, no. To jeden nikdy neví. I'm fine, thanks. I'm good to hear. So am I. So am I. And what's up with your goal? Did you play some Quake today? Turik. Ome. Díky tebe taky, děkuji moc. Takže se nevyplatí, no já si myslím, Filipe. Když takový nevyplácení se, tak to je takový nevyplácený potom. Potom nemáte žádnou výplatu z toho, že jo? Helmesek, spawner, co to tady vidí, oko mé modravé? Zdá se mi, že nic, protože tadyhle nebude ani žádná bedna. Co se nepletu, jediné místo, kde by mohla být, tak je tady a tady nebude. V skutku, že ne. Tak aspoň jdeme zjistit, co to bylo za spawner. Když už nic jiného, tak aspoň ten, že jo, aspoň ten jeden kámen z toho si vemu. Zombie spawner, no, tak to je pěkný. Ale mese je tady. No nebyl mě, to já už jí málem nezískal, tak to se vyplatilo. Tak, jeden tenhle ten a pome. Další už tady není, jak tak na to koukám. Takže jdemeš nahoru. Kdyby Smir hrál The Wolf Among Us, tak by ho asi první epizoda, třetí kapitola, část od zrcadla, kdy se tam pobaví. Vojtečka O. Víš, co mi nehraje, že na tom serveru má skoro každý se skinem kápy. Tak to víš, no to se tak stane.
Ne, zpomal, nestíhám tě, jak je to možný, Lanulu? Mě nestíhat, no neblázni. Restonmírovy hodiny angličtiny, no tadyhle to nejsou moje hodiny angličtiny, to ne. Ty probíhají jindy. Ty probíhají celkem jindy. Gratuluji k dalšímu spaneru, děkuju, for, že já jsem tam nevyfotil, já jsem byl idiot. No, co už. Nebo jsem to vyfotil. Možná, že jo, ale spíš ne. Spíš asi úplně ne, no co už, co se dá nadělat. Nemusím mít taky všechny spawnery vyfocený. Hlavně, že z toho mám ten kamen. Běžíš moc rychle, fakt, Lanlu? No neblázni. Mě nestíháš takhle jakože běhat, jo. Ale tak já nevím, já jsem takový sprinter jamajskej. A co jako? Tak, tohle to by šlo. Co tady máme dále? O, nějaký dobrosti samý. No, dneska to vypadá docela na bohatý díl. I'm playing quick, quietly. Oh, I created a thread on a forum where I... where there are all the achievements I did on Quake. Oh, congrats! I need to look it up. It's a thing that I'd really like to see. Might be pretty interesting. Těch spawnerů ještě bude, to teda, Foržo. To teda. Jakože za stolik jich podle mě nebude, ale bude jich dost ještě, no. Ale zase jakože takový extra ultra turbo množství jich podle mě úplně nebude. Takže tudy jdeme. Smere samé bodrosti nebo dobrosti? No, samo sebou, tak to vždycky chodí. Tararam tam, tararam, tararararam. Já to nehraju, no já taky ne. Já nehraju třeba spoustu věcí. Což zní docela logicky, že jo, když hraju jenom Minecraft. Že nehraju spoustu jiných věcí. Lepší by bylo místo I need to, I have to. Tak je to možné, no. No tak ne, I have to, tak... Myslím si, že nemusím si to najít, jakože spíš než have to, tak bych tam dal jakože I must, jakože jo, když si to tak vemeš. Jakože jako takový samo o sobě, protože nemusím, že jo, nikdo mě do toho nenutí. Když se to veme jakože úplně kolo a kolem. Ale jako jo, no. Ten, s kým kecáš anglicky, je vlastně taky z Quakea, že? Ano, ano. To je Hugo. Teďka je na čtvrtém nebo na pátém místě, tuším. Někde hned pode mnou by měl být. A tohle to bolelo. Přiznám se, tohle to nebylo úplně nejpříjemnější. Protection, no tak to nevím teda. Protection asi nechci ani. To, že v kinech je vovko, jsem si dozvěděl, protože jsem šel okolo kina. Aha, to zní docela jakož nějak tak logicky. Já třeba kolem kina nešel už nějaký ten pátek. Z další chrám? Já chci ten sít? Ne, asi. Ne, asi. Jinak je fejná písnička už teďko, jakož takhle ve chrámu. Tadyhle v chrámu, takhle jen tak na to. Na písničku. To zní zajímavě. Už je docela to zase nějak uteklo teda tenhle ten díl. To jsou mi teda věcičky. A tamhle další vesnica. Že proč ne? Budeš na ten Assassin's film, určitě nepůjdu. Dost zajista ne, to je zase jednou balkónek teda, to se taky vyplatí. Že kdo by nechtěl takovýhle OP balkónek. A takovýhle převis nad věcí. Nad polem. Takže nevím, ale řekl bych, že to není úplně ideální. Nějaký pán tady někde, kterýho bych mohl o něco obrat? Spíš asi ne. Spíš asi úplně ne, co se tak jako neovatosti týče. Jakože Neo třeba? Neo.
Právě teď jsem si vytáhla třísku, au, no, tak aspoň, že jsi to vytáhla, Eli. Aspoň, že se tak povedlo. Dneska málo slyším mou písničku. Fakt, Kefio, prosím tě. To je divný. Ale mělo by to být, já to slyším teda úplně stejně jako vždycky. Ale jakože úplně, úplně. To jsou mi teda věci. Já uvaž, co jsem zase proved. My máme učitelku na angličtinu a její manžel je Kanaďan a hraje v NHL ve Winnipegu. Prosím tě, já se toho málem zbláznil, to je žoviální docela. World of Warcraft, jojo. Tak když to bereš doslovný příklad, tak by bylo lepší asi to. No jasný, co jsi řekl ty, no jasný, já vím, jak to myslíš, jo. Mně to došlo, jakože chápu, že tento nonce, ale co se mě tak týče, tak v mluvený angličtině jsem velice poplandávavý, protože většinou nemám moc si s kým popovídat, takže nějaký takovýhle nápady, tak jsem rád, že mě vždycky nějak napadne něco co říct, takže asi takhle ti to povím. Ale jasný, chápu tě. Chápu tě, jak to tento nonc. Ale čistě z anglického hlediska je lepší I have to. Fakt? Prosím tě. Tak to jsou mi věci. Tak dobrá tedy v tom případě. Ahoj Mego, vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří? Ahoj tebe Oldo, taky vítej, jak pak se máte dneska, jak pak se vám daří? Ahoj, ahoj. Směrem mám pozdravovat od tebe Patrika, zas ho tu vidím. Jo jo, klidně ho pozdravuj. Klidně, klidně pozdrav pořádně. Takže víte o tom, že Memonex natáčet Tvau? Nevím, co je Tvau. A nevím o tom. Směre, na mě si vždy zapomeň. Ne, to já se omluvuju, ale to je neuvěřitelný, Eli, já to nedělám schválně, to fakt nejde. Budeš potřebovat napsat název cesty, tak ale je jen, když tu budu. Že to? Takhle, na mě si vždycky vzpomeň. OK, OK, Eli. Já jsem zase něco zapomněl. Tak jo, dobrá tedy. Budu si snad pamatovat. Wolf Among Us. Aha, tak to jo, tak to ani nevím, že to je zkrátka Tvau, to mi taky mohlo dojít. Když si o tom tady teďko mluvil před chvílí. No ale tak, co už, věci se hold stávají. Jej. Co jsem zase tady s tím udělal? A kde je nějaká studánka? Nikde? Tady. Super, ta se taky vyplatí. Ať tady nemusíme takhle v noci trávit nějak moc extra času. Tamhle zase koukám kaktus, na kterým je... Tadle ten nesmysl, to taky není úplně nic moc, no ale tak... Když je to baví ty kaktusy, že jo, tak co uděláme? Když s mou chybou, což je to? Napsal she don't? No, to jsem taky jednou napsal, úplně nejhorší, prostě konečná potom. Budu proklínat až do nevím kdy, ne asi. A tak jakože já někdy, úplně jakože nějak, když jsme se to učili, ne, ale takhle jakože... Hned nějakou asi tu první hodinu potom prostě a nějak mi to nedošlo vůbec a taky jsem to napsal. Nevím, jestli to bylo she nebo he nebo něco takového, ale taky žovialita, no. Takže jako to chápu. A tak to se stane prostě, no, věci. On si dobře, vždyť je pátek, jak se máš ty, no já taky dobře. Já taky dobře, ať je mi jedno, jestli je pátek nebo není, ale mám se velice dobře. No nemám se velice dobře, ale mám se dobře. Dá se, dá se. Patrik vás taky pozdravuje a prej brzo se ukáže, no i on jeden, tak to jo. Tak to se budeme těšit. Já mám dneska zase svátej. Svátej? Jo, svátek, jo, taky Eli. Ještě aby ne, to by byla škoda. Jinak nepletuli si tenhle, to je vlastně už poslední noc, že jo? No, nějak rychle to tady uteklo, jakože v skutku rychle. Ten pocit, když vám spolužák
Přefikne střídního a co jako? Já radši nechci vědět žádný podrobnosti. Radši se nebudu na nic ptát, jakože ani nebudu říkat a co jako, prostě ne. Co jak, ne, co jako prostě. To zase je za věc, to nechci vědět, ne. Nejvíc potkávám Patrika na lobby 5, tak asi má třeba rád lobby 5. Já třeba na lobby 5 nebejvám. Já vždycky bejval na trojce. Na Quakeu. Ahoj Adisko, vítej, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, rád tě zase vidím, po dlouhý době, po dost dlouhý době, to je pravda. Jak pak to jde, jak pak se máš? Když zas po tak extra dlouhý době, ne, ale jakože po dlouhý době. Mě neznáš? Ne, v skutku tohle to neznám. Takovýhle název v skutku neznám a nepiš tam brzy takových otazníků, jakože stačí jeden. Byl jsem v Egyptě na dovolené, tak to je super, Adisko, to doufám, že se tam pořádně užil. To zní dobře, to zní jakože hodně dobře. A jak dlouho jsi tam byl, prosím tě, to ani nevím. Ahoj Marko Killere, vítej, jak pak ty si máš dneska, jak pak tobě se daří, ahoj ahoj. Jak pak to jde, člověče? Jak pak ses měl, jak pak ses najet případně nám pověs, jak ses vyspal nebo něco jiného. Jak chceš? Je to trošičku jinak, Codemane. Je to trošičku jinak, je to IceBuffyUbf. Jestli myslíš tohlensto. A jestli si napsal nějaký náhodný písmenka, tak ses docela trefil blízko. To neznáš, pust si to, no spíš asi úplně ne. Řekl bych, že přežiju i bez toho. Teď jsem celkem dost černý, byl jsem na 14 dní, no, tak to chápu. Toho chápu. No tak, aspoň si se tam líbilo. Ahoj Jendakomo, vítej. Jak pak ty si máš dneska, jak pak tobě to jde, ahoj ahoj. Jakože tamhle ta ovečka uprostřed vypadá docela taky vtipně. To nebudu říkat, že ne. Nejsem člověk, ale pes, no tak to gratuluju. Počkej, ty jsi takový ten pán, co říkal, že není člověk lepes, tak to je super, tebe už jsem dlouho neviděl. Jak pa to jde? Napsal výslovnost? Ne, IceBuffyUbf. Na konci ti tam chybí bf ještě. IceBuffyUbf. IceBuffyUbf. No, už to taky nevím říkat, už taky drmolím. IceBuffyUbf. Už je to lepší. Ale budu se trénovat trošičku, no. Tak a tudy. Tam bylo tuším, že ještě jedno prasátko, že jo? Že tady bylo ještě jedno prasátko. Neschovávej si mi rošťáku, potřebuju tvoje zkušenosti a tvoje jablíčko. Nebo spíš tvoji třetinu jablíčka. Musíš dát mi nic moc, no to věřím. Žádná sláva to není určitě. Taky bych si ho asi moc úplně nedával, no ale tak zase na druhou stranu pořád lepší jak nic, že jo? Tam je na konci měkký i Eli. Nejneobhospodařovávatelnější my. Tam má být měkký i. Nejspíš teda jakože, pokud nejsem žádnej neodborný pán. Ale docela se strefila. A jak ses měl ty? Já jsem si měl dobře, Adisko. Já jsem si měl relativně dobře, jakože šlo to. Nebyl jsem tu v ozovkách po dlouhé... Takhle, což je to? A jak ses měl ty? Ty tu nebyl tu v ozovkách dlouhé době. No, jakože ano, já jsem se měl dobře. Co se tak jako věcí týče, tak dobře. Nějak tak dneska jsme tadyhle zavedli nový věcičky, takže já jsem spokojen. A tak a vypadalo to, že ostatním se taky líbí, takže já jsem spokojen. Mně se daří relativně nějak tak, jakože jde to. Já radši kotlety. Kotlety taky jsou dobrý, to jo, no, jakože taky bych si dal. Kotletka dobrá. Jsem zpět, jak jde cesta? Jo, jde. Nohy šlapou, takže úplně jde. Úplně jde, člověče, vypadá to tak, že normálně Filipe jde.
Smene, hrál jsem si s Google překladačem a dal jsem random jazyk a napsalo mi to ahoj a víš, co to ukázalo? Salám. No, to je pěkný. To je pěkný tedy. Tak to je dobře, naprosto, dobře, naprosto, naprosto. To bych si přál, že jo, než nějakou dobrost. Tak, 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 tadyhle ještě mi dejte prosím vás nějakou vodičku. Ty pane mi ukaž, co máš za nástroje. Tamhle ten vydává kraviny. No tak jo, tak se jdeme podívat dovnitř. Obsidian a saplingy, no tak to jo. To je jedno lepší jak druhý. Jedno lepší jak druhý normálně teda. Nějaká OP vesnička. Salám Smire, salám i tobě Eli. Salám vám všem. Smire, takže šlapeš, tak snad to došlapeš, jo, snad jo, budu se snažit. Budu se snažit, Filipe. I když je to velmi těžké, že Smire, ano, ano, v skutku, Filipe, v skutku. Ahoj, Caitlin, budíš vítána, jak pak ty máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, vítej. Jak pak tobě se dneska daří, jak pak ses dneska měla, jak pak ses dneska vyspala. Co pak jsi měla dneska dobrého k jídlu, případně nám pověz. Kolik ti ještě chybí? Hodně, Adisko, hodně. Že slovy hodně. Vím si, že jsme ve 151. díle, to znamená, že máme za sebou 3 miliony bloků. A celkově to má 30 milionů bloků, to znamená, že jsme v desetině. V desetině cesty, jako vemte si, že zase jsme v desetině cesty. To je jako docela nářez. Desetina cesty, to už je jako docela jakože hodně. Mi přijde. Na to, že jako fakt jdu relativně chvíli. Mám se dobře, vyspala jsem se dobře a papala jsem brambory. O, tak doufám, že byly dobrý. Já brambory teda jsem nepapal, ale taky bych si možná nějaký dal, no. To zní jako nápad. 24 papírů, což jinak, drahej hochu. A co ty, kam jako jdeš? O, je Indroko. Taky dobrý docela obchod. Ale teďko už ho nepotřebujeme, naštěstí. Teďko už mám na to jiný OP věci. Tohle je vlastně tak, jen takový pokec. Ano, přesně tak, tohle to je jenom takový pokec. Přesně tak, Adisko, uhodl's. 30 milionů bloků a co je na konci? Na konci není nic, na konci je konec. Ty máš názor na snus, nevím, co je snus. Takže na to nemám asi žádný názor. Nevím, neznám tu zkratku nebo co to je. Smířený co? Japato, že jsme ve Farlands brzo. To jo, no, je to tak, už abys, co jako? Už abys to plánoval, co bude, když cesta nebude, jo. To v skutku. Ale tak desetina cesty, že jo, přece jenom vemte si, že jdeme půl roku, no. Že ono se to nezdá, ona desetina cesta půl roku, no, jakože, no. Takže už nějakou dobu jdeme, no. Nebo půjdeme za chvíli půl roku, že jo. Začali jsme někdy v 19. tuším, že to bylo 19.12. No. To znamená, že zanedlouho, jakože. Zanedlouho, za měsíc. Jsem Šikulová kapa, gratuluju. Šikulovo se vždycky vyplatí. OP věci a lagy, ne, lagy ne. Lagy nejsou dobrý. Nikdo nemá rád, nebo někdo možná jo, ale já ne. Smrt čtecí skill, jo, naprosto největší, Filipe, naprosto největší. Je tu Jodel tady není, Jodel je mimo domov, takže ta říkala, že nejdřív v neděli večer, že se tady ukáže. 1.12., tak 1. dokonce jo. No tak vidíte, to jsme blíž k tomu půl roku, než jsem si myslel. Vidíte, já myslel, že z nějakého důvodu 19., nevím proč. Podle jdeš blbě. Kdo jde blbě? Já? Spíš ne. Spíš bych neřekl ani. Cesta bude trvat ještě asi dlouho, co? No, tak jakože... Nějaký ten pátek ještě to zabere, no.
Směrem mohu za tebou, jaká je IP? No jasně, Goodmane, pojď za mnou hned. IP je pojdsem.com/27654. Abys mohl být mistr světa ve čtení chatu. Jo, v skutku. Já naprosto největší. Ještě nějaký další? Další plány asi? No, mám nějaké další plány. Vlastně zapomněla, no. Tak ono takový zapomínání, tak to docela se tak občas stane, no. To jeden nikdy neví. Koníčky kromě sí, jo takhle. Koníčky kromě sí dalšího. No, spíš asi ne. Bude to znít blbě, ale spíš asi ne. Vydrž smrde, taky dorazím. OK, forže, OK. Scout z Trutnova. To je joviální, Scout z Trutnova. Vítej, Scout z Trutnova. Jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj. Jak pak to jde? Budíš vítán. Pak se dneska měl, jak pak se vyspal. Zkus slunečnici, a proč? Já jdu správně, jakože není teďko potřeba, teďko je vidět podle sluníčka, že jdeme dobře. Ale ty už máš 5000 followů, gratuluju. Jo, děkuju moc, Adisko, děkuju. Včera to padlo. A u Vice? Takhle a jezdíme. OK, co ty? No tak to je super, jestli OK. Já tak též nějak tak, no dejme tomu, šlo to. Šlo to. Já dorazím taky, o, i ty jedna uhličko, tak. To tady budeme mít teda v tom případě, ale docela dost narváno. To bude nemálo to, nemálo lidišek. A šťastně nemám, odehnalíčku je milý, to budu si pro nějaký muset možná zajít. A nevím ještě, jestli si vůbec dám, ale možná, že jo. A co jako, i tobě, Ichiro, i tobě. Za naposledy, když jsem měl 4000, no tak vidíš, tak to už je nějaký ten pátek. To už jakože docela nějakou dobu bylo, no. Nejdřív jdeme furt na západ, a pak furt na východ. No, jakože kdybych šel také obráceně, to by bylo super, no. Join the game, já i Forjo, dvojtečka o, já dvě? No i ty dvě, uhličko, i ty dvě. Přijdu taky, jo, všichni přijďte, to víte, že jo, ať je to tady pořádně plný. Pokud piješ čaj, tak termoska, ale uhličko já ještě furt nemám. Ještě furt nemám žádnou termosku, já jsem žádnou nikde nesehnal a ani jsem ji teda nescháněl, bych pravdu řekl. Jedně, že bys mi tadyhle propůjčila svou termosku. Děkuju. 7, no tak to se vyplatí. Tak jdeme dál. Tadyhle to nevypadalo ani na žádnou kováreň, tak můžeme asi jít. Join the game. No teda, to jsou umělé hosti. Umělé hosti, Forža, uhlička. Tak kdo pak se ještě připojí? Codeman se taky připojil, no teda, tak jsem nevěděl ani. Jsem tam, jo, vlastně tě nevšiml, Codeman, omluvuju se. Jak budeš taky vítán. Sladko, tak já ji sebou vezmu, no. Je, tak jo, tak já souhlasím. Je to přijde jako dobrý nápad. Se vyplatí prostě, kdo by nechtěl takhle termosku sebou. Jakože, to se v skutku vyplatí prostě. Já slyším směra, ahoj Honey, budíš vítánek, pak se máš dneska, jak to jde, ahoj. Lanu, taky vítej do hry, ahoj. Do kolika plánuješ dneska streamoš, těžko říct Eli, nemám ponětí, do té doby než půjdu spát. A to bude nevím v kolik, takže těžko říci. Tak a to by bylo. To by bylo a to by šlo. Půjdeme na procházku ve čtyřech a každý na jinou světovou stranu. No a to by se jinak vyplatilo, Forjo. A schválně, kdo by tam došel první. Honey, ty si taky se připojil, ty nemáš ani IPinu, kdo ti dal? No teda ty rošťáku, jeden si určitě cheater. No, to se mi teda nelíbí. Ale budiš vítán do hry teda. Doufám, že tady nebudou žádný kopičiny. Počkat, tak tohle to ne. Tak jo, tenhle to bude lepčejší. Jdeme si tady takhle udělat nějaký tábořiště, tam se takhle vyspíme ještě napřed. To bude mnohem lepčejší nápad. Tak a takhle. A
Takhle, tak a takhle a super. Mláčka furt s máma zapka za ruku, no dozajista. Jak jinak? Snad ne za půlku. Aha. He's Lanu, I don't like Lanu. Jaj, dvojtečka o. Tak to je jiná paráda. Aha. Tak jo, mně se zdá, že jsem tady takhle věci nějak tak už i přečet. Takže dámy a páni, každopádně, já vám děkuju za to, že jste tady dneska pobyli na cestu. Doufám, že se vám cesta líbila, že vám utekla taky nějak tak jako mě, že jste se taky při ní případně najedli něčeho dobrýho nebo napili, málo žíznivýho. Pokud ne, tak vám doporučuji si ještě pro něco jít, případně pokud tadyhle budete ještě na další nějaký části, jakože teď budeme dělat ještě něco na Tritonu, tak vám doporučuji si pro něco určitě jíst, protože jinak vám tadyhle budu dělat chutě. A případně vám tedy přeju krásnou dobrou noc, pěkně se vypinkejte, dobrou chuť a ahoj!